tak jsme vysedli na Monlachat a jdeme tu poslední zastávku podél kolejí. Je docela pěkný. Řekl, to je nejkratší cesta. A je teda úplně nádherně. Úplně nádherně. Holky mi trošku utekly, protože jsem potřeboval si převlíct. A měl jsem mikinu, kterou jsem potřeboval hluboko. Ale za chvilku já snad doženu a budeme zase spolu. Je pěkný, to je moc pěkný. Jsme tak kiláka půl po Teterůž. Tak nemáme tlačky. Holky peláší, tyjo. Máme krásný tempo. Myslím, že jo. Počasí přeje. Jo, co tam povíme? Něco informačního, aby to mělo nějakou hodnotu pro ostatní. Dosáhli jsme Teterůž. Vůbec nevíme, jak se to říká ve francouzštině. Jsme na Teterůž. Za 3 hodiny. Pohodový tempičko, žádný kvapík. A máme tady moc pěkně. Přidáváme sváčku a pak povolíme na úto, nebo jak se to říká. Ořech? Market, zamávej na kameru. Sedíme na gutru, smažíme se tady, protože je nádherný počasí. Z Teterůž to bylo asi na 3 hodiny, pěkný lezení. Kuloár byl úplně v pohodě. Ten čas teď usmál, jako kdyby to nebyla pravda, ale prolítla jak raketa. Holky se tady smaží. Musel se otočit zády, protože už mají spálený břicha. Yeah. A teď tady máme takovýhle pekelný počásko. Teď mi tady spadne GoPro a bude vyřešeno. Takže budíček 2:30 a vyrážíme, ten kluk má jak svině. Zima možná taky bude, ale bude to dobrý.
Hej. Félicitations. Ty vole. Kde to jsme? Krásná práce. Krásná práce. Supermarket, ty.